Ve vašem oblíbeném internetovém prohlížeči zadáme adresu esgi.cz a klikneme na odkaz. Po načtení webových stránek ESGI klikneme v pravém rohu na Portál. A poté na Registrace. V okně Registrace zvolíme z roletky typ klienta. Vyplníme základní osobní údaje, jako je jméno, příjmení a e-mailová adresa, která bude sloužit pro přihlašování do klientského portálu. Potvrdíme souhlas zásady ochrany osobních údajů klientského portálu a klikneme na tlačítko Odeslat. Systém nás poté v dialogovém okně upozorní, že heslo bylo vygenerováno a posláno na e-mail. Otevřeme doručenou poštu e-mailu z registrace. Právě tam jsme dostali nový e-mail, který obsahuje přihlašovací heslo. Toto heslo si skopírujeme a vrátíme se zpět do klientského portálu. Úplně dole klikneme na tlačítko Zpět. Zde v okně pro přihlášení zadáme svůj e-mail. Následně nově vygenerované heslo, které jsme dostali v e-mailu. A nyní klikneme na tlačítko Přihlásit se. Po úspěšném přihlášení se prvně otevře váš profil. V prvním kroku zadáme své telefonní číslo. Po zadání čísla nám na tento telefon přijde SMS zpráva s ověřovacím kódem. Tento kód přepíšeme do příslušného pole na webu a klikneme na tlačítko Ověřit. Nyní je náš telefon ověřený a můžeme pokračovat dále. V následujícím kroku vyplníme základní údaje o sobě, jako je datum narození, číslo bankovního účtu a adresa. Tyto informace jsou klíčové pro správnou identifikaci a budou použity při vytváření smlouvy na nákup dluhopisů. Je velmi důležité zkontrolovat, že všechny tyto údaje jsou pravdivé a aktuální. Po vyplnění všech potřebných údajů klikneme na tlačítko Odeslat. Pro nákup dluhopisu klikneme na tlačítko Nakoupit dluhopis. Vybereme si z aktuální nabídky, zvolíme počet kusů a klikneme na tlačítko Nakoupit dluhopis. Následně dalším kliknutím potvrdíme. Poté systém vygeneruje smlouvu o nákupu dluhopisu a také emisní podmínky, které je potřeba podepsat pomocí jediné SMS zprávy. Tato smlouva obsahuje všechny detaily našeho nákupu. Je důležité si tuto smlouvu a emisní podmínky pečlivě přečíst, abychom měli jasno o všech detailech našeho nákupu. Po zkontrolování dokumentů kliknutím na tlačítko Odeslat SMS podepíšeme. Opět nám přijde na mobilní telefon 6místní kód, který opíšeme do pole na webu a tím elektronicky podepíšeme naše dokumenty. V posledním kroku buď můžete platební údaje skopírovat do schránky, nebo můžete k platbě využít kód QR. Mějte na paměti, že každý nákup v portálu má přiřazený svůj jedinečný variabilní symbol. Platební údaje k našemu nákupu lze znovu zobrazit kliknutím na tlačítko Zobrazit vklady. Tyto informace jsou rovněž odeslány na náš e-mail. A to je vše. Nyní jste úspěšně zaregistrovaní a provedli jste nákup dluhopisů na klientském portálu. Děkujeme.